Hein? Lève ce pouf de bas. Uf. Tak. Dobrý den. Kam jsme s tou vlezli? Hezky. Jaký je emmental? To je emmental, jo. Nekecej. Tak to je ta bajina, jako máš kvůli, jo? Je to emmental. No tak tohle je ten emmental. Vítejte. Jo. Vlastně bych vám chtěl poblahu přát. Že asi málo kdo. Vůbec neskynář, že se sem ještě kdy podívá, kdo ví, jak to život dopadne. Než se to zabetonuje do 300. Jo. No, takže to musíme teď... Nás umlátěj. O vás taky, jo. Mám v krliku les dál, ať můžem proběhnout. Pokračuju. Je to rozlišený tady, ne? Takovým způsobem, že tady sněze. Jmen, dostalý hodně. Prosím tě, tahle chodba má nějaký název, nebo? Já nevím, jestli má název, to řekne tady za mnou. Já nevím, jak se tady... Ty názvy... Původní Komaškovi to neznáme, jo? Prostě se tady pojmenováváme po svém, že jo? Netuším. On to prostě tak utajoval, že jo, až o tom v podstatě nikdo vůbec nic neví. No ne, jako mě jako mladýho eléva zatáhli na koně prostě, jak jsem tam dostal, celý víkend se kopalo, tam ukazovali, viděl jsem odsaď diáky, tak o tom nejdřív prohlásil, to je Jugoslávie, to když budeš pracovat, tak se tam taky podíváš. Opak z něho teda na konci víkendu vypadlo, že to je tady, ale že musím to víc pracovat. Tak jsem se tam už nikdy neukázal, ale jediný jméno, co jsem tam pochytil, bylo nějaký maximum minimální chodba. By mohlo být tam nahoře, jak jsou ty teploměry. Je to teda opravdu jaký mental, ale to teda rozežený nádherný. Ne. Taky vysypaný karbit bych řekl teda, že to je. A to je jako, když jste sem... To už tady bylo. Aha. Že jako to tady jaký někdo od nich vyhrnul, jo. Jo. A my půjdeme teďka tadyhle, jo, tadyhle dál. No jak se sápu. Jako je domek pěkný. A jako ta jeskyně je teďka zabezpečená proti nezvaným hostům a to jako. Je to uzavřený. Jo. Prosím tě, kdy ona byla objevená? No já si myslím, že tak koncem 80. let, někdy já nevím, 12, 13 let. Jako kluci tam kopali a v tom vchodu a na ten vchod asi přišli kvůli tomu, že v 82. jak byla ta povodeň velká. To se píše v tom průvodce i od Stárky, jo. Že voda hrkla přes silnici a strašně dlouho do Menglerky, do té díry, která se dřív jmenovala Komora, snad hrozně dlouho tekla, jo. On tam Stárka o tom píš, že to fungovalo jako ponor, takže to muselo být asi hodně velkolepý, no. Takže se tady vyplnilo to vodou. A tím někomu, tím Komaškovi prostě vrtalo v hlavě, co tady asi je za velký prostory a nějakým způsobem tady začal kopat, no. Takže to je 12, 13 let stará díra, to bude být staré, tak potom už dávno něco mělo napsat, že jo. No to měl, no. Je to krásná jeskyně, má to pěknou výzdobu, ale na druhou stranu, jako, je to až moc sobecký. Ale tím, že to utají, tak tady tu jeskyni neochrání, že jo? Vždycky se najde prostě někdo, prostě buď jemným prostě důmyslem jako my, že jsme to prostě vyháčkovali drátem, a nebo prostě někdo surově autogenem, nebo prostě heverem to vylomí, jo? To prostě ta ochrana spočívá asi v něčem úplně jiným, než to, že to prostě ututlá, jo? Stejně to prostě všichni v krase, co do jeskyni lezou, vědí, jo? Že tady ta díra je a přibližně tuší, co tady je, jo? A jako dlouho už prostě po celém krase prostě spousta lidí prostě plánovala už asi tak dva roky, že prostě autogen, heavy, že se do toho vrhnou. Je fakt, že když bude existovat nějaká mapa, nějaká fotka publikovaná, takže svým způsobem slušní jeskyňáři pochopí, že se tam jako nějaký velký provoz by konat neměl, jo. Ale můžou si udělat úsudek, jaký to tam teda vůbec je. A ale to je jasný. Vyloženě to utajit je hloupost. Jako, to je to ví, jo. Strany? Ale
ten krapas je teď krásně nasvícený od té kamery. Tomek s balkonkem, jo, on bude větší než se. Pěkně centrika tady. A nejenom centrika. Pořád jsme v domku s balkonkem. Těší se mi to sem. No, průběžím a půjdem a tak, no. Jasný. Já jsem to zase nějaká mapa. Hezky točíš. Někde to má prdlaj z dotek. Karlík nasvícený jenom karbitko. Jo. Jo. A pořád domek s balkonkem. Budu se tam doprava. Tady jo, a tam nahoře je potom co, tam to pokračuje nějak nebo... Tam je to jezírko, že jo? Tam nějaký jezírko, jo. Jo, to je jezírko. Krystalový. Tam se taky juknem. To je sice trošku přesvětlený, ale... No to teda nádhera. Pořád jsme... To je ten balkónek vlastně, že jo? To je ten balkónek. Je tady teda nádherný jezírko. Musím poznamenat, že je opravdu čisté, že tady teda nikdo nechodí. Českýma jeskyňářima dneska, že ne? To je teda nejenom Morava, to je i Slovensko. To je i Slovensko. A jenom Slovensko. Tady je takový ještě jedno pidi. Koukej, když tak do boku pusou. Teda, těch centrik. Natoči tadyhle siestu. Plus tadyhle pode mnou. Mraky lidí, jak jsme tady filmovali. Tam by to mělo filmovat. Takže to tam takhle zkusím dát a uvidíme doma, co tam je. Je to krásná záclonka. Tak tady je hodně budoveň. Je tam vidět akorát takový světlej flak jeden. Jo. Co kdyby si zhasnul tu karpu teďka? Asi o to. To už asi nepůjde. To už asi nepůjde. Já můžu jakoby zmizet. Tak jako zmiz. A já jako přejedu na další díry v mentálu. A to je, tohle to je teda chodba ke koncovýmu sifonu, nebo jaký má název přímo? Vaše, váš název. A tady je dole. Pojď tam mnou, Jardo, tady to měla být voda. Takhle vypadá technika Balšája, kabel v žárovce. Hlavní osvětlovač. A kde je hlavní ten? Tam jdeme dál, jo? No jo. K tomu konečnímu jako jezeru, jo? To je vlastně už. A teda ten prostor chodeb je fantazie. No, ale tady strašně bahna, takže se z nás páří, jak... Zkusit přitáhnout. Je to tmavý hodně. Tam je to větší trošku. Co tam bude. To je potrakevka na sucho. No, je to tady hodně tmavý, ty stěny budou tím bahnem pokrytý, takže... On ta kamera... Ale jo, něco tam bude. Tam že... A tam to jde někam úplně, do písko. Takže tohle je ten největší dom, jo, tady? No, v podstatě jo. Pěkně vodná zapářenej. Mlze. Mlze. Dole je jezírko. Ten pán bude stoupat. Asi tam je bude. Ano, název pěkná chodba, jo? Ano.
Já musím za tady dek. Hele, jestli se otočím v tom bahně. Natočím toho, co to prones. Teď natočím, v čem stojím. Vypadá to jako to. Takhle vypadá zdroj. Po pádu. O kameru ještě, že ji nemůžu naplno. Lepil. Takhle vypadá vedínka. Transportní. Tady tím bahnem jsme se přibahnili. Nahoru jsme se... Tam je to opravdu nádherný teda, jo. Komín a... Nahoře domky s výzdobou. Nahoře domky s výzdobou. Akorát, že jsme se tam nedostali. To je ta přístupová, jo? Vlastně ta vstupní. Jo. A jak jsme daleko asi odchodu? Kousek. Rádově 50 metrů. 100 metrů, tak. Možná 60, 70. Já, kdybych náhodou tady samotně nade mě. Já, dobrý. Ty si tam máš nádhera. To pokračování do toho dračího domu. Nespí. Co člověk všechno pro to neudělá, aby nezničil? To je aut. Není to něco. Tady tudy se jde k tomu Menglerovu sifonu, jo? Nebo jak ho jmenujete? Tamhle. Ano. Ty nejdeš k nám? Jo. Ty se náš bojíš? Jo, jdu. Tak tohle je domek naproti Menglerově jeskyni. Vlastně tady pak za náma je sifonek. Ta Menglerka, ta byla objevena první, veď? Jo. A vzhledem, jak to do ní teklo ty povodní, tak... To byla voda jak živo asi. A jak tam teklo, to bylo sem, všecko do téhle díry, no. No, tady to jsme to vlastně. A dál do celého systému. Je to je to. A to je vlastně si. Ozero. Ozero. Je tam něco? No, tamhle pěkně vidět ten sifonek vzadu, co? No. Tam je modrá voda, tam je to mňam mňam. Pěkný. A pak, že sem nevleze. Vítej. To je nazdar. Kde máte ten šplok? Ja, ty si chceš jít vykoupat? Furt můžeš jít. Furt můžeš jít. Dobře. Je vodní. Je, voda. A moc? To tam cítíš? No je, je. Do mě tady fučí, jak... Jo. Až mi to karbitku schoukává. Jsme vlastně pár metrů od... Bohybá ti to nechty na nohou. Pár metrů od tý odchodu. Jo. Nemohl bys nás pustit ven? Jasně. Je. To to luftuje. Tohle se to odmykalo. Obyčejně kus drátu. Hodiny práce, než na to radím přišel, jo. Tak proto jsme tam radši nainstalovali ten dozičák, jo. Prostě takovým drátem dozičák nevyháčkuješ, jo. Jasně. A tohle je klíč průvodní komašku, super tajný. 10 let potom prostě šmejdilo spousta lidí, je to obyčejný, nechutný kus drátu. Takže takhle má možná všecky. Takhle jsou všechny lidi. S elektrifikačním byl akorát vohnutý doprava, jo. Jo. A jsme byli už taky, jo. A od Menglerky to bude to samý. Jasně. Jo, a tím prostě posouváš tady to stavítko. Aha. Tak jo.